Ahojky, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady pro vás mám tipy na seriály. Docela dost jste si o tohle video psali, že byste chtěli, aby ho natočila a já jsem si říkala, proč ne. Kdo mě zná, tak víte, že já úplně nejsem člověk, který by seriály dokoukával, ale mám tady pár seriálů, který bych vám dneska ráda představila, protože si myslím, že by vás mohly bavit a mohli byste teď zrovna, když máme karanténu a všichni musíme být doma a nevíme, co dělat, tak se aspoň trochu takhle zabavit. A já teda vám dneska tady představím 15 seriálů, takže půjdeme asi rovnou na to. Já jsem si teda tady takhle vzala na pomoc notebook, protože si to všechno nepamatuju, takže budu tady trochu se dívat do notebooku a snad vám to nebude vadit. Mám tu i dneska svíčku takhle zapálenou, aby jsme si tady udělali takovou podzimní atmosféru, takže já už asi půjdu rovnou na to a začneme teda prvním tipem na seriál a prvním typem, který tu mám, tak je seriál Miranda. Miranda je teda sitcom, který mě hodně zaujal. I když má teda český titulky, nemá český dubbing a já spíš preferuju teda český dubbing, protože u toho většinou něco dělám a angličtinu neovládám natolik, abych si to mohla pustit a jenom poslouchat. Takže třeba zrovna tenhle sitcom jsem musela sledovat jako neustavičně, ale mě to vůbec nevadilo, protože byl naprosto úžasný. Máme tady teda hlavní hrdinku Mirandu Hartovou, která je typická 30-letá Angličanka, která prostě nenašla ještě svoji spřízněnou duši a má matku, která se nemůže dočkat, až se právě Mirandy zbaví tím, že se Miranda vdá a snaží se všemožně jí dohazovat všechny možný typy mužů a někdy si říkám, že to fakt asi není možný, co ona všechno nikde od někud přitáhne, ale jsou to hodně zajímavý typy. Třeba takhle mě zaujal právě Lodivod Karel, myslím, že se jmenoval, a to Lodivod Karel, a to bylo vážně síla takovýho muže, abych nikdy nechtěla. A právě, že její matka takhle teda vždycky sabotuje všechny její setkání, když ona konečně teda si Miranda myslí, že by mohla někoho najít. Miranda společně se svojí kamarádkou Stevie teda vede obchod se žertovnými předměty a to k ní i patří, protože Miranda je neskutečně střeštěná dětská, jako to, co ona vymyslí, to nevymyslí asi nikdo. A hrozně moc se mi právě charakter Mirandy líbil, že je taková svá a podobně. A ona zjistí, že se jí vrací od někud její přítel, kamarád, to není její přítel, ale kamarád, Gary, kterýho ona vždycky úplně zbožňovala a on je hrozný fešák. Já vám sem dám možná i někam fotku. A ona teda se snaží před ním nestrapňovat, ale úplně jí to teda jako nejde. A tohle je vážně seriál, který já jsem si úplně oblíbila. Má teda 4 série, ale doporučuji zkouknout, pokud máte rádi třeba Přátelé a nebo Teorii velkého třesku a podobně, třeba Dvě socky a tak, protože tohle je seriál, který já jsem si vážně zamilovala a vždycky, když mám špatnou náladu, tak se na něj moc ráda podívám. Má teda většinou kolem 25 minut, takže chvilička a myslím si, že vás příjemně překvapí. Nebo aspoň rozesně. Další, co tu mám, tak je seriál Pravidla zasnoubení. To
tohle si myslím, že taky moc lidí asi nebude znát. Tenhle seriál natočila teda USA, celkem má 6 sérií a máme tu 2 páry, jeden je mladší, jeden starší. Ty mladší jsou teda Adam a Jennifer, kteří po 7měsíční známosti se rozhodnou, že se vezmou. A pak tady máme druhý pár, ten starší, který spolu žije už asi 12 let, a to je Audrey a Jeff. A oni vlastně, je to o jejím životě, každodenním životě, jak vlastně se připravují ty mladí na tu svatbu a ti starší jim zase úplně to neschvalují, protože vědí, že přijde po svatbě úskalí a podobně. No a pak tady to všechno rozbije děvkař Russell, který prostě má holky na střídání, střídá jak ponožky a hrozně se vyžívá ve večercích a prostě hrozně moc se chlubí tím, jaký je king, že právě spí s každou a on právě, že s nima teda takhle se setkává a jsou to, dá se říci, přátelé, kteří spolu právě takhle zažívají různé strasti i radosti a je to seriál, který se mi taky moc líbí. Jestli vám teda nevadí, že se tam stejně jako u Mirandy v zákulisí lidi smějí, ale myslím, že to je i u Teorie velkého třesku, tak tohle určitě zkuste se podívat se na tenhle seriál, protože tohle je seriál, který je hodně ze života, ale mě to hrozně moc baví. Další seriál, který tu mám, tak je teda seriál, který je už taky trochu starší a je to Můj přítel Mank. Já jsem se nikdy nechlubila moc tím, že mám hodně ráda vyšetřovací seriály a celkově příběhy, kde se něco vyšetřuje a nebo se pátrá po nějakým vrahovi, ale kromě romantiky a podobně mám prostě hrozně ráda kriminálky a tohle je jedna z kriminálek, která mě hrozně moc baví a můžu ji jenom doporučit. Je to teda z produkce USA a seriál má 6 sérií, je tu vyšetřovatel Adrian Mank, který trpí obsedantně kompulzivní poruchou, což znamená, že je blázen do čistoty a vždycky, když vidí, že se něco pohne jenom o milimetr, tak to musí vrátit zpátky, je hrozný na pořádek a to už poznáte z toho intra, který tam je, protože on prostě musí si uklízet doma asi 3x denně a je to prostě hrozný, na jednu stranu blázen a hodně komplikovaná osoba. A on jednoho dne přijde o místo, protože když se pustil do vyšetřování vraždy, že mu zabili jeho milovanou manželku, já se přiznám, že už nevím, jak se jmenoval, myslím, že Tracy nebo nějak tak. A on teda přijde takhle o místo, ale dostane šanci, aby se tam vrátil, protože začne pomáhat u policie a začne teda takhle se podílet na různých případech a bude jediný, který to dokáže vyšetřit. On teda je na jednu stranu jak Sherlock Holmes mi přijde, protože je neskutečný, jak dokáže přijít různým tím vraždám a zločinům na kloub a jak to všechno najednou do sebe zapadne. Já mám tenhle seriál hrozně moc ráda, společně s ním teda případy vyšetřuje jeho asistentka Sharona a pak teda později Natálie. Já jsem radši měla Sharonu, protože mi byla víc blízká a divím se, že s takovým člověkem vydržela, když teda já se přiznám, že můj přítel má taky obsedantně kompulzní poruchu a není to někdy úplně v pohodě, ale když si na to zvyknete, tak si myslím, že s takovým člověkem se dá moc fajn strávit dobrý čas a myslím si, že by se vám tenhle seriál mohl taky líbit. Další, co tu mám, tak je Co mám na tobě ráda. Já
Já mám hrozně ráda herečku Amandu Bynes a díky ní jsem se teda podívala na tenhle seriál. Co mám na tobě ráda je teenagerský seriál, bych řekla. Je to teda seriál, který má 4 série, zase ho opět natočila USA. A je to vlastně o tom, že tady máme hlavní hrdinku Holly, která pořád někam cestuje společně se svým otcem, nikdy nedokáže pořádně mít vlastní domov někde na dlouhou dobu, protože její otec pracuje pořád a je to neskutečný workoholik. No a jednou jí to přestane bavit, když zjistí, že se její otec má stěhovat do Japonska, kde získal stálý místo a měl by být i povýšen. A ona se teda obrátí na svoji sestru Valerie, která má svůj život a svoje vztahy a podobně, prostě žije si takovej ten svůj americký život v klidu, v pohodě, a vlastně Holly jí požádá, jestli by nemohla být její spolubydlící, protože už jí nebaví takhle žít a chtěla by konečně mít i kamarády, kde by mohla prostě být dlouhodobě a trávit s nima čas a podobně. Takže tenhle seriál já už určitě za sebe taky můžu doporučit, protože se mi hodně líbil. A neděste se toho, že to je starší seriál. Myslím si, že na kvalitě tomu seriálu neubírá prakticky nic. A jestli máte rádi roztomilý herečky, tak určitě tenhle seriál taky vyzkoušejte. Další, co tu mám, tak je seriál Castle na zabití. Tohle je seriál, který si myslím, že tady bude znát hodně lidí. Máme tu detektiva Ricka Castla, který je teda spíš než detektiv spisovatel, a on zjistí, že jednoho dne teda začne někdo vraždit lidi podle jeho motivů v knihách, který on píše, a je hrozně si to známý autor a podobně. Myslím si, že tohle vám nemusím extra představovat, ale kdyby někdo neznal, on má teda dospívající dceru, kterou se snaží ukočírovat, a zároveň i matku, kterou má tak trochu na krku, ale z ničeho si nedělá nějak velký obavy, protože on je hodně sarkastický a já jsem jeho sarkazmus naprosto žrala. No a on teda se dostane k policii, společně se asistentkou Kate Beckettovou začnou vyšetřovat různý případy a já prostě ty jeho hlášky naprosto žeru. On má fakt někdy úžasný hlody a vždycky mě baví, jak se tam jakoby trochu přichomejtne, a Kate je úplně z něj naštvaná a neví, co má dělat a chce se ho zbavit, ale nebojte se, boží mlýny melou rychle a bude tam i láska. Já teda teď momentálně jsem asi u nějaký třetí série, má to teda celkem 6 sérií, ale tenhle seriál určitě můžu doporučit, protože já jsem z ní nadšená a vždycky si ho pustím, když mám chuť právě na něco nenáročného, kde se třeba tolik nevraždí a podobně a spíš se tam jenom vyšetřuje. Další seriál, který tu mám, tak jsou Vánoce u Modiů. Mě překvapilo, že tenhle seriál nemá zas tak dobrý hodnocení. On má teda jenom 6 dílů, ale myslím, že má po hodině, nejsem si teď úplně jistá, protože jsem ho viděla minulý týden. Poprvé jsem viděla první díl a říkala jsem si, že ho sem taky zařadím, protože mě zaujal. A před několika lety jsem zjistila, že vyšel seriál Moodyovi, což je teda taky o té stejné rodině. Je to vlastně o tom, že tady v tomhle přímo konkrétně seriálu máme hlavního hrdinu Dana Moodyho,
se kterým se rozejde jeho přítelkyně přímo na letišti, ale on se rozhodne to ututlat a řekne svojí rodině, za kterou přijel právě na Vánoce do Austrálie, že její babička byla těžce nemocná a ona prostě nemohla přijet, takže jim takhle bude kecat a pak teda ponese tak trochu následky, protože to musí ututlat, někdo se to dozví a podobně. A je to vlastně o rodině, která spolu takhle tráví Vánoce, je tam hodně vidět ta americká atmosféra právě těch Vánoc a já sama to mám strašně moc ráda. Já teda mám radši Ježíška než Santu, ale vždycky se mi hrozně moc líbilo, jak všude v těch amerických filmech byly světýlka a svíčky, ty teda máme u nás taky, ale prostě oni to tam mají takový všechno hrozně jakoby na jednu stranu přeplácaný, ale podle mě prostě ta přeplácanost pích a tohle to všechno prostě to, čeho je hrozně moc, patří k Vánocům, protože to právě z toho dělá ten krásný svátek. A tenhle seriál teda já za sebe určitě můžu taky doporučit, je to komediální seriál a jestli se třeba jako já už trochu připravujete na Vánoce tím, že si pouštíte nějaký filmy nebo tak, právě na téma Vánoc, tak tohle určitě vyzkoušejte, protože si myslím, že charaktery těch postav, které tam jsou, vás určitě můžou zaujmout. Další seriál, který tu mám, tak je Ty, já a ona. Tohle je teda seriál, na který já se dívám na Netflixu, celkem má 5 sérií a je to teda spíše kontroverzní seriál, ale já mám tyhle věci docela dost ráda, kdo mě znáte, tak víte, že já jsem takovej trochu úchylou už na tyhle věci a prostě jsem romantička a podobně, nebojte, nejsem nějaký zvrhlík extra, i když i vím, že Irenka se o mě myslí trochu něco jiného, ale vrátíme se zpátky radši. Ty, já a ona je teda o tom, že tu máme pár, máme tady Jacka a Emu, která, já furt budu říkat asi, že se jmenuje Emily, takže se omlouvám, mně se to hrozně plete, prostě máme tady Jacka a Emu, je to pár, který je naprosto znuděný už svým partnerským životem a proto se rozhodnou, že si ho trochu okoření a najmou si společnici. Je to teda studentka Izzy, která nemá úplně moc zkušeností, ale oni zjistí, že jim to nějakým způsobem začne vyhovovat, ale objevuje se tu i vlastně minulost té Izzy, té studentky, která na jednu stranu je hrozně ráda, že takhle může páru pomáhat, ale na druhou stranu si myslí, že by oni měli dokázat fungovat prostě mezi sebou, což mi se tahle myšlenka hodně líbí. A jsem zvědavá, jak to bude pokračovat, protože momentálně jsem teda u druhého dílu, tenhle seriál má celkem 5 sérií a má asi 45 minut, takže chvíli vám to zabere, ale jestli máte rádi vztahovky, tak určitě ten seriál si aspoň trochu něco o něm zjištěte, protože si myslím, že by vás mohl příjemně překvapit a přiznám se, že je až natolik kontroverzní, že jsem se několikrát i červenala, protože ta Izzy se nezdá, ale ona je tak trochu mrška. Ale jdeme dál. Další seriál, který tu mám, tak je Nešika neboli Awkward. Já se omlouvám za svoji angličtinu, ale já to úplně nezvládám, co se týče angličtiny, tak já jsem ráda, že umím pozdravit a tím to pro mě asi jako hasne, ale Awkward neboli Nešiku mám hodně ráda, protože tu máme teda zase opět americký seriál, který má 5 sérií a je tu hlavní hrdinka teenagerka Jenna Hamiltonová, která
je typická teenagerka, ale jednou se jí prostě stane nehoda, ona si něco zlomí a prostě najednou se jí všechno obrátí na ruby, řeší se tu vztahy, řeší se tu láska, řeší se tu i nenávist, závist a podobně. Je to takovej typický americký teenagerský seriál, ale já ho mám moc ráda, protože hlavní hrdinka si vede blog a vždycky, když tam jsou nějaký ty pasáže, jak ona začne psát si na ten blog, tak já si říkám, že bych konečně mohla se dokopat k tomu, abych začala psát blog taky, protože kdo víte, tak já jsem si dřív blog vedla, ale pak jsem nějak zjistila, že ty videa jsou mi bližší, ale někdy jako mám teď v karanténě docela potřebu i sama aspoň si ten blog prohlídnout, takže přemýšlím, že bych třeba zase něco jako mohla zveřejnit, no to je zatím ve hvězdách. Každopádně teda já teda tenhle seriál mám moc ráda, teď momentálně jsem u druhé série a jsem zvědavá, co teda všechno Jenu ještě potká, protože jsou tu samozřejmě nějaké rivalky, jsou tu kamarádky, který se jí snaží se vším pomáhat, jsou tu teda dva kluci, u kterých ona neví, jak se rozhodnout mezi nima. Víte, že já nemám ráda milostní trojúhelníky, ale tohle je moc fajn seriál a jo, je moc fajn. Další seriál, který tu mám, tak je Jsem do tebe blázen. Tohle je seriál, který spíš budete znát asi pod názvem Mad About You. Na tenhle seriál mě přivedla Lenička, neboli počmáraná čtenářka a já jsem za to strašně moc vděčná, protože se mi tenhle seriál neskutečně moc líbí a já jsem ho teda poslouchala spíš jako tak trochu jako podcast, ale já jsem byla nadšená, když jsem ho viděla, protože tady máme mladý pár Paula a Jamie, kteří jsou svoji a mají prostě normální život, dá se říct, oba dva pracují, jsou bláznivě zamilovaný, ale jak to víme, tak ta láska je hodně spletitá a nemusí být vždycky jenom dobře. A oni spolu mají samozřejmě různé neschody a řeší různé rodinné problémy a tak a hrozně se mi líbí tady mezi nima ta chemie, to, jak oni mezi sebou prostě dokážou fungovat a myslím si, že tenhle seriál by vás určitě mohl bavit. Je to teda trochu starší seriál, má celkem 6 sérií, ale myslím si, že by vás určitě mohl zaujmout, takže jestli máte rádi opět vztahový seriály, sitcomy nebo tak, tak tenhle seriál určitě vyzkoušejte. Přesouváme se k dalšímu seriálu a máme tady seriál, který je teda nedokončený, ale i přesto jsem si řekla, že ho sem zahrnu, protože je to seriál, který mně se hodně líbí. Jestli máte rádi Pretty Little Liars, tak ten seriál aspoň vyzkoušejte. Je to teda seriál Hra lží. Další je původně kniha od autorky Sary Shepard, která právě napsala i sérii Roztomilé malé lhářky, ale já, když jsem tenhle seriál objevila na Edna, tam většinou objevuju seriály, pak ještě na ČSFD, ale na Edna nejvíc, tak jsem si řekla, že si ho pustím, protože se mi tu hodně líbila hlavní hrdinka, která teda hraje dvojroli, protože tu máme dvě postavy, je tu Sadln a Emma. A Emma je z chudý rodiny, její máma se náhle ztratila, nebo myslím, že se jí něco přihodilo a ona se rozhodne po ní pátrat. A pak tady máme Sadln, která je z bohatý rodiny a užívá si toho amerického pozlátka a žije prostě v hodně dobrých poměrech a ona to o sobě ví, ale i taky hodně citlivá a pak vlastně se nějak obě dvě střetnou, zjistí, že jsou si neskutečně podobný a rozhodnou se, že se vymění. Tenhle příběh se mi líbí hlavně tím, že já mám prostě ráda tu herečku. Já si myslím, že si v každém seriálu musíte objevit,
musíte si v každém seriálu nějak oblíbit nějakou postavu, aby vás ten seriál nějak zaujala. A já jsem se právě začala fixovat jak na Saturn, tak i vlastně na tu Emu. A díky tomu jsem teda začala tenhle seriál pozerat. Jo, jasně, ještě jsem budu mít slovenštinu. Díky tomu jsem začala tenhle seriál sledovat a myslím si, že teda jestli máte rádi Pretty Little Liars, tak tenhle seriál by se vám mohl taky líbit, protože na jednu stranu je detektivní, ale řeší se tu zase opět vztahy a podobně. Takže jestli chcete něco oddechového, zároveň možná trochu napínavého, tak tohle určitě vyzkoušejte. Další seriál, který tu mám, tak je Terapie. Tohle je teda český seriál a já jsem ho objevila díky Foxy, Pétě, který moc děkuju za to, že mě na tenhle ten seriál přivedla, protože je to seriál z prostředí terapeutických sezení a mě to právě hrozně moc zaujalo, protože sama, bohužel s tímhle s tím mám hodně zkušenosti, sama chodím k lékařce, která se snaží mi s různými věcmi pomáhat a podobně, prostě chodím k psychiatrovi. A hrozně ráda jsem se podívala na tenhle seriál, protože jsem zase se tady potkala s více osudy, který trápí všechny možné věci. Máme tu nevěru, máme tu lásku, máme tu vztahy celkově, máme tu křivdu, máme tu smrt. Lidi se prostě snaží se všem možným vyrovnat a tady právě máme hlavní postavu terapeuta Karla Rodena, který si na svoje sezení vždycky teda přivede nějaký celebrity. Oni jsou to samozřejmě celebrity, protože prostě oni hrajou ty postavy. Ale máme tu třeba například Taťánu Pauhofovou, Lukáše Hejlíka a spoustu dalších. A mně se tenhle seriál hodně líbil právě tou myšlenkou, že nikdo neví, co se vlastně na těch sezeních děje. A tady jste si mohli tak trochu aspoň vy, co třeba nechodíte a nemusíte chodit k takovýmhle lékařům, představit, jak to tam vlastně probíhá. A to se mi hodně líbilo. Pak tam vlastně byl i osobní život právě toho terapeuta a já jsem ráda, že jsem se na tenhle seriál podívala. Tenhle seriál má teda 3 série a myslím si, že by taky mohlo hodně lidí zaujmout právě tím, jak je náročný a jak hraje na psychiku, protože já mám takovýhle seriály, který vám i něco dají, hodně ráda a jsem ráda, že jsem si teda díky Pétě mohla tenhle seriál pustit a mohla jsem se dozvědět něco novýho. Mám tu další seriál a zase trochu odlehčíme a je to seriál Milenky. Tohle je teda slovenský seriál, celkově jsem se snažila sem dávat vážně všechny možný druhy a jak vidíte, tak i všechny možný země. A máme tu teda slovenský seriál Milenky. Milenky jsou typický seriál pro ženy, bych řekla, protože mi to hodně připomínalo i na jednu stranu trochu jako Sex ve městě. A jestli máte rádi právě tyhle seriály, tak si myslím, že by vás tenhle seriál i mohl zaujmout. Já jsem ho objevila díky svojí úžasné kamarádce Aničce, kterou tímto zdravím, vím, že ona se asi na video nepodívá, ale děkuju ti, Aničko, že jsem teda díky tobě tenhle seriál objevila. A tenhle seriál teda má jenom 12 epizod, trvá asi hodinu každý díl. Máme tu teda herečky, jako je třeba Taťána Pauhofová, Gabriela Marcinková, Zuzana Norisová a Antonia Lišková. Jsou tu teda 4 kamarádky, každá z nich má svůj život, ale řeší děti, vztahy a podobně. Míše teda zmizel manžel a ona právě nevěří, že se podělil jen tak, myslí si, že ho někdo prostě chtěl zneškodnit, bavit se ho a podobně. Sandra je zase taková
že si spíš s mužema hraje a hledá zároveň toho pravýho. Zuzana, ta je, myslím, že lékařka, která právě zjistila, že jí zemřel její manžel, že jí zemřel její milenec a ona ale nevěří, že ta smrt byla tak náhlá, najednou jen tak odešel, myslí si, že v tom je mnohem víc. No a pak je tady teda ještě Kristýna, která se snaží se svým přítelem o miminko, ale oni se snaží až moc, jako si myslím, že nikdy jako až moc, takže je vlastně tady osud těchto čtyř postav, ale je to moc fajn seriál, zase takovej odpočinkovej, zároveň prostě oddychovka pro holky, pro ženy, a jestli jste neviděli, tak se určitě zkuste mrknout, protože, jak říkám, vztahový seriály, nikdy jich není dost, a jestli třeba něco takového máte rádi, tak určitě vyzkoušejte. Další seriál, který tu mám, tak tady úplně odbočíme, protože tu mám turecký seriál a je to Zasněná láska. Já teda Zasněnou lásku všem doporučuju a koukala na ní Deniska, která mě překvapila. Jsem ráda, že se na ní podívala už dřív než já, protože díky ní jsem právě i ten seriál objevila a říkala jsem si, jo, to bude zase seriál nějaký o vztazích, to mě nebude bavit, ale já mám tady zase opět ráda hlavní postavu a to je Sanem. Sanem vlastní společně se svými rodiči obchůdek, ale všichni ženou do práce a potom, co si o ní řekne nějaký pouliční jinoch, tak ona se rozhodne, že do té práce půjde a půjde právě do reklamní agentury, kde pracuje její sestra, která doufá, že jí tam neudělá ostudu, ale Sanem mi přišla až moc klidná na to, aby jí tam stropila scény, to spíše její sestra mi přišla taková zvláštní. A Sanem právě tam takhle pozná dva muže, dva vlivný muže, je tu zase láska, jsou tu vztahy a podobně, ale já mám prostě takovýhle seriály ráda, nevím, co víc k tomu říct. Na podobný styl tady potom mám Bajan Lis. Já se omlouvám, turecky fakt neumím, takže je možný, že jsem to teď říkala úplně blbě, ale snad to omluvíte. Máme tady Ezgi, které je okolo 30 let a ona zjistí v den svých narozenin, že jí byl její přítel nevěrný. On teda původně, myslím, že to byl snoubenec, ale prostě byl jí nevěrný a to znamená, že teda všechno končí. Ezgi je úplně sesypaná, neví, co dělat se svým životem. Ale jí do života vstoupí nový muž, který se jmenuje Ozgi, Ozgur, nevím, Ozgur, který se vyzná ve vztazích a rozhodne se, že teda Ezgi pomůže a že si ji veme tak trochu pod svoje křídla a ukáže jí, jak se teda k mužům skutečně chovat, aby prostě nebyla laciná, aby si ji vážili a podobně, takže tenhle seriál taky určitě můžu doporučit. Já teda koukala zatím jenom na první díl, dneska už to má zkouklý hned po tom, co jsem jí dala tip. A já teda doufám, že se mi bude líbit, protože já mám hrozně ráda, když muži si právě takhle převezmou tu roli té ženy a rozhodnou se, že jí pomůžou, že jí třeba fakt jako začnou s něčím radit a tak. Takže tohle je taky seriál, který si myslím, že určitě stojí za zmínku, je relativně nový a jestli máte rádi takovýhle seriály, tak proč ne? No a dostáváme se tady teda k poslednímu typu a to je Elise z Rivombrosi. Tohle je historický seriál, který se odehrává v Itálii na pomezí
18. 19. století. A vidíte, máme tady Itálii. A tu hlavní hrdinka Alice, která je synem. Sakra. Je tu hlavní hrdinka Alice, která je dcerou chudého knihaře, který náhle umírá a ona ve vteřině přijde úplně o všechno. Potom, co teda trávila nějaký čas se svým otcem, tak se naučila číst a psát a tohle je právě její výhoda, protože si ji pozve na rodinný sídlo Comtesa, která se jmenuje Agnesa. A ona si vybere jako společnici právě na rodinný sídlo, aby právě tam nějaký jako pomáhala, zároveň i použila trochu její ty zkušenosti, které ona má a prostě naučila jí asi taky číst a psát. A ona teda náhle se tam Alice seznámí s jejím synem. On ale netuší, že je Alice pouhou služebnou a bere jí spíš jako nějakou dvorní dámu, která prostě tam jako přijela a je možná i nějaká příbuzná, prostě to netuší. A vlastně potom se dozví tu skutečnou pravdu a je to vlastně pak o tom jejich vztahu a podobně. Já se přiznám, že tenhle seriál já jsem ještě neviděla. Tohle je ten seriál, na který já se chystám, stejně jako na Bayernis, a jsem na to hodně zvědavá, ale říkala jsem si, že bych vám se mohla tenhle tip dát, protože jsem chtěla tady mít zástupce i tak trochu v historii a tohle je zase seriál, který si myslím, že by mohl taky někoho zaujmout, pokud máte třeba rádi Bílou princeznu nebo Rudou královnu, nebo nevím, jak se to všechno jmenuje, ale jestli máte rádi tyhle ty seriály, i třeba tu Rodovci nebo tak, tak by vás tenhle seriál rozhodně mohl zaujmout. No a myslím si, že by vás tenhle seriál mohl taky možná bavit. Já mám celkově ráda právě tu kulturu a v historii, jak bylo to všechno v různých těch směrech, jako je baroko, prostě takový ty až přehnaný. Mně se to strašně moc líbí, nebo jak nosili hermelín, nevím, ale prostě hrozně moc se mi to líbilo a myslím si, že tenhle seriál taky stojí určitě za zmínku. No a to je teda z mýho kecání úplně všechno. Já doufám, že jste to tady vydrželi a že se vám aspoň nějaký ten tip na seriál zalíbil. Napište mi určitě, jestli si třeba něco pustíte, jestli vás něco zaujalo. A já pro vás chystám ještě jedny tipy na seriály, ale to si zase nechám na příště. Takže pro tohle video je to úplně všechno. Mějte se krásně a ahoj!